Tak já vás všechny zdravím, je Renata Čermáková a podcast Dnes. Dneska tady mám Ksenii Suhajlu Komers a Mariánku Půšovou. Já vás zdravím, dámy. Ahoj. Tak a dnešní téma bude výuka pro páry, což vás určitě bude zajímat všechny. Vy, co jste zadaní. Protože ono propojit tu energii v páru při párové intimitě je další level toho, když už člověk vlastně projde nějakou tantrickou masáží sám a umí se napojit sám na sebe, tak další level je to propojit se s partnerem. Mariánka má teďka za sebou čerstvě výuku jednoho páru. Mariánko, mohla bys nám o tom něco říct, jak to probíhalo? Určite, veľmi rada vám poviem. Takže ja len teda poviem, že ja sa momentálne nachádzam v Nitre, a kde aj tá výuka prebiehala. A bol to veľmi zlatý, úžasný manželský pár, ktorý teda ako tá partnerka, žena ma oslovila už v decembri, že majú taký učiť. Takže oni prišli až ku koncu januára a pokračovali sme výukou ešte v prvej polovičke februára. A s tým, že prišli, oni mohli mať tak okolo 40-45 rokov, typujem. A že už na prvý pohľad som videla, že sú proste veľmi, veľmi zlatí, veľmi milujúci sa navzájom, veľmi fakt príjemní ľudia, vnímaví aj otvorení. Ale sami povedali, že sa trošičku po tej intimnej stránke ako keby uzavreli, odcudzili aj vzhľadom na dieťa a nejaké iné okolnosti, ktoré sa im stali. A že ho zvažovali, že práve aj táto tantra masáž im môže pomôcť sa viacej navzájom späť k sebe, ako napojiť alebo nájsť si tú cestičku. Takže na začiatku, jak sme mali taký úvodný rozhovor a nejakú teóriu, nazvime to, tak sa aj takto mi veľmi otvorili a povedali mi viacej detailov k ich životu. Takže už aj z toho rozhovoru som videla, že to bude úplne krásna výuka s nimi a veľmi som sa na to tešila, čo sa aj potvrdilo, pretože jeden aj druhý fakt do toho dotyku, tak ako som ich učila, tak dávali tam tú veľkú lásku a pozornosť. Takže to, čo aj my dávame ako masérky našim klientom počas masáže, tak oni, nakoľko teraz sú spolu ako manželský pár, tak to tam mali o to viacej intenzívnejšie, by som povedala, tú lásku a ten vzájomný rešpekt. Takže ako pre mňa to bolo úplne ako proste dar, ale proste pohľadenie, poklad, odmena, alebo ako to má nazvať. Pretože to bolo tak krásne sa na nich pozerať, ako sa tam ich vzájomná intimita, aj tá láska opäť ako rozžiaruje, prepája, prehlbuje. A aj ten ako manžel spomenul mi na začiatku, že ja nie som taký veľmi ako veľa vramný, ako on veľa nehovorí, ale že veľa vníma a počúva, ale počas masáže, vždy, keď som sa ich spýtala na spätnú väzbu, tak mi dal také krásne opisy umelecké, básnické, niekoľkovetové a úplne tak som len pozerala, že aha, tak ako vy nie ste teda veľa vravní, dobre. Takže bolo to fakt veľmi milé, v tomto som si to smere aj ja užila a oni sami priznali, ešte mi aj prislúbili teda napísať spätnú väzbu aj písomnou formou, ale už mi dali taký prvú spätnú väzbu, že oni boli takí veľmi poctiví, že vždy, keď sme mali ako pauzu medzi jednotlivými blokmi výuky, tak doma poctivo trénovali už pomaly hneď ten deň, ako prišli domov, takže už mi vždy hlásili, že trénovali sme. A sami povedali, že im to veľmi pomohlo sa uvoľniť aj v tom bežnom strese, že sa vnímajú to, že po kurze na jednej strane to, že sa naspäť k sebe vládci sa priblížili, ale že, ako som im vravela, že aj táto výuka a to, že sa budú navzájom aj doma masírovať, im prinesie to, že lepšie budú zvládať stres
v bežnom živote, tak mi to aj hneď potvrdili v podstate po týždni alebo týždni a pol, kedy riešili choroby a prácu a všetko, tak si zrazu uvedomili, že OK, mali sme síce toho kopec, čo sme museli riešiť a veľa zhonu práce, dieťa choré, my chorí, ale že nejako sa im to podarilo práve v tej možno väčšej uvoľnenosti a plynulosti zvládnuť, tak boli sami z toho prekvapení a zároveň aj vďační, že sa to tak stalo a že si to mohli vlastne uvedomiť aj vďaka mne a vďaka tomu kurzu, takže to bolo fakt ako pre mňa veľmi, veľmi vzácna výuka takýchto ľudí. Děkuju za pozdílení. Já teda jenom k tomu dodám, jak když mám párovou výuku, tak miluju tantrický masáže jednotlivců, ale tady přitom člověk opravdu cítí tu lásku dvojnásob a je to prostě, úplně to hřeje. Ksenie, a co ty a párová výuka? Jaký jsou tvoje zkušenosti, co ty si přitom zažíváš? Já možná ještě uvedu, že já jsem teď v Oslu, pracovně masíruju tady, dělám tu terapie a také kurzy. A Renatka je v Rychnově nad Kněžnou, je to tak? Že tady máme norsko-česko-slovenské spojení, což mě velmi baví a těší. A já jsem zakladatelka značky Savitri a Mariánka je vlastně moje spolupracovnice, která ke mně před pár lety přišla a učila se u mě tantra masáž a učila se i lektorské techniky a dovednosti. Takže já, když slyším, jak vypráví o tom, jak ona někoho učila a jaký to mělo krásný dopad a výsledek, tak já to mám ještě vlastně o to znásobené, že je to do jisté míry i výsledek mé učitelské práce. A samozřejmě toho, že Mariánka je šikovná a talentovaná a má trpělivost. Mariánka hovořila o tom, že to bylo několik bloků, tu tantra masáž pro páry, výuku pro domácí použití. My máme rozdělenou na 3x3 hodiny, s tím, že ideální je to absolvovat, dejme tomu, jednou za týden nebo jednou za 2 týdny a trénovat si doma. A zkušenosti, které mám s tou výukou, tak jsou v podstatě různé, protože je poměrně velký rozdíl, pokud na ten kurz přijde pár, který opravdu v sobě má tu lásku a intimitu a schopnost spolu komunikovat, tak na tom kurzu se to prohloubí. A naopak, když přijde pár, který tyhle schopnosti, které jsem před chvilkou popsala, nemá a jsou v nějakém emočním disbalanci, nebo že jeden z toho páru prostě dotlačí toho druhého, aby tam šel, protože si myslí, že se tím něco zachrání, tak dost často se potom děje, že při tom kurzu se vlastně ty rozpory ukážou ještě víc. Samozřejmě je to i možnost tam ty rozpory poléčit, uzdravit, jenomže to záleží zase na tom páru, v jakém je nastavení, jestli to opravdu ti lidé chtějí nebo nechtějí. Takže ten kurz té tantra masáže může být v podstatě takovým katalyzátorem toho současného stavu, v kterém se ten pár nachází. A samozřejmě my jako lektoři, my vždycky pracujeme ve prospěch toho páru. Ideálně, aby ten pár spolu žil dalších 30 let spokojeně a šťastně. Ale bohužel se to ne vždycky tak může stát. Jo. A já mluvím upřímně a realisticky, nemaluju nějaký růžový tady jednorožce, že ta tantra je jenom
radost a štěstí, ona právě dokáže jít i do hloubky, do těch věcí, které jsou vlastně v rozporu v těch lidech a vytahuje je ven. Takže to je moje zkušenost. A Renatko, jaká je tvoje? Já to mám formou jednodenního workshopu celodenního. A zatím ty moje workshopy, které probíhaly, byly pro ty páry hluboce transformační. Oni vlastně tím, že to je tak intenzivní v celku, tak se fakt na sebe hodně napojí a musí jít do té hloubky, ale bylo to perfektní. Zatím žádný traumata velký jsme tam neřešili v rámci nějakého rozporování těch párů, ale spíš já jsem prožívala, že vlastně skrze tu lásku si léčili svoje traumata vzájemně. Že vlastně na posledním workshopu jsme řešili traumata z porodu a takhle. Tohleto téma, toho prenatálu a tak. A vlastně skrze tu milující ženu, tu bohyni, která tam byla pro toho muže, tak se to tam hezky poléčilo. A bylo to hodně hluboký a bylo to krásný, protože, jak říkám, tohle jsou úplně pro mě takový hezký pohádky v životě. To pozorovat, takže podobný zkušenosti. Já bych teď měla to, že milí posluchači, diváci, teď jste slyšeli vlastně 3 různé ženy, které popisovaly své zážitky a to, co přináší vlastně jejich energie lidem, kteří za námi chodí jak na masáže, tak na kurzy, tak na terapie a každá z nás máme vlastně jinou svoji energetiku, jak já, tak Mariánka, tak Renatka a ta energetika přináší vlastně těm lidem to poznání a ty zážitky, které konkrétně oni potřebují. To je právě můžeme mít napsáno v podstatě slova, že děláme něco vlastně stejného, že to je, dejme tomu, workshop nebo kurz, ale ta esence každé z nás je jiná, takže vlastně provedeme ty konkrétní lidi každá pravděpodobně jiným zážitkem. A ešte vlastne, ako si aj zmenila, že záleží od toho nastavenia toho páru, že prečo prišli sa to učiť, lebo ako práve to, že my ich vieme naučiť nejaké jednoduché ošetrenie, tantra masáže na doma, ale práve ten zámer, za kým prišli, sa to práve tým pádom rozlišuje, odlišuje a potom môžu byť takéto rôzne typy zážitkov. No. Já bych tomu dodala, že taky to je o tom, jak ten pár je otevřený a jak je vlastně vnímavý a v jaký fázi ty vnímavosti jsou oba dva a co si umožní. Ano. Právě do čeho jdou. Tak. Ano. Tak. Děkuju dámy za sdílení. Tady jsme vlastně předali 3 možný styly toho, co my předáváme. Já bych k tomu jenom dodala, že důležitý je, že vždycky si, ať už člověk jde na klasickou tantrickou masáž sám, anebo v páru, tak neuspěchat to, navnímat si ty ženy, či muže, kdo to nabízí a vlastně kam vás to táhne tím srdcem. Prostě kdo vám je energeticky příjemnej, tak ten vám dá v danou chvíli to, co potřebujete. Taková jednoduchá pomůcka tomu, jak se vybrat. Tantra masérku. Já bych trošku zabrousila teďka do toho. Zase vás dámy, prosím, řekněte svoje zkušenosti. Pojďme poradit s těm párům, když už se teda začnou rozhodovat, že by na nějaký workshop, na nějakou výuku chtěli jít,
co jsou takové základní věci, co je potřeba si v tom páru zvědomit, aby se na sebe napojili, aby to právě nebylo, že jeden bude tahat toho druhýho, jak se na to mají připravit a podle čeho vlastně teda jako vybírat, jestli opravdu jít na tu výuku a jestli je potřeba si prvně tu tantrickou masáž vyzkoušet na sobě. Tak Marianko. Já začnu. Hnedka na tu poslední otázku. Ideální je, pokud oba dva z toho páru tu tantra masáž zažijí každý sám na sobě, nebo třeba v tom páru, že přijdou na profesionální tantra masáž, protože tam poznají v klidu ten prožitek, který vlastně ta tantra masáž jim může přinést a který by oni potom mohli předat tím, co se naučí. Tak je to ideální, ovšem neděje se to tak vždycky, to znamená, že to tak nemusí být. A podle mě je určitě důležité, aby si ten pár spolu vykomunikoval takovou základní věc, jestli chtějí opravdu se učit tantra masáž, čili specifický přístup k tělu, kde se pracuje s dechem, kde se pracuje s pomalým dotekem a kde se nejdřív vlastně dává pozornost celému tomu tělu a probouzí se celé tělo, než se vlastně začne masírovat ty intimní erotogenní zóny, protože tak pracuje tantra. Pokud ten pár má vizi toho, že ani tak nechce masírovat tělo, jako chce hned ideálně ty erotogenní zóny, tak vlastně ten pár nechce tantra masáž. A kdyby se přišli učit tantra masáž, což je zase něco, co se mi v praxi stalo, tak jejich očekávání se nesetká s tím, co vlastně my nabízíme. Takže tam je potřeba si vyjasnit, kam ten pár chce se jít učit a co se chce jít učit. A pokud se chce jít učit skutku tantra masáž, tak ti lidé, kteří dělají profesionálně tantra masáž a kvalitně, tak si za tou tantra masáží stojí v tom smyslu, jako to děláme my, že komunikujeme s vámi, ukazujeme obličeje, znáte naše jména a můžete se nás zeptat tváří v tvář a vlastně nemáme co skrývat. Pokud by si ten pár chtěl vybrat výuku, která se může jmenovat tantra masáž, ale ty lidi by neviděl třeba na tom webu, měli by rozmazané obličeje, prezentovali by tam třeba své přednosti ty ženy, tak tam se s větší pravděpodobností naučí nějakou erotickou masáž, než skutečně tantra masáž. Tak to jsem chtěla říct já. Je to tak a ako by som ešte dodala to, že aspoň tak, ako to my máme nastavené, jak si spomenala, že tá výuka pre páry sú 3x3 hodiny a to prvé stretnutie, ten úvod je veľmi potrebný ako rozhovor na začiatok, aby práve to, že to, čo sa už oni dohodli, že prečo sa idú učiť tú tantra masáž, s akým zámerom, tak o to viacej to aj my potrebujeme vedieť, a ako tú výuku im vlastne prispôsobíme a aby sme predišli nejakým možným treba hádkam a tým rozkolom, ale keď sú už proste milujúci a majú ten zámer, že sa chcú prehlbiť svoj vzťah, tak to je úplne ako najideálnejší stav, kedy sa prídu učiť. A práve to, jak si spomenula, že
aby si to zažili najskôr sami na sebe, tú profesionálnu tantra masáž je úplne ideálny stav, ale teda nie je to vyslovene podmienkou, ale naučíme samozrejme ľudí aj bez toho, aby absolvovali našu tantra masáž. Ale potom sa vlastne stalo, že veľa z nich po kurze prišli na masáž. Že si to fakt chceli zažiť v jednom kuse v celosti, takže aj to je veľmi príjemné a aj tak je to možné. Tak já vám děkuji. Moje zážitky jsou takový, že já taky doporučuji prvně projít tím vůbec, co se chci učit, abych věděla, co se chci v tom páru učit. Ale mám takové zkušenosti právě, že obrácený, že ty páry mi chodí v rámci toho, že sami na sobě to neprožili, ale jedou si už nějakou vědomou rovinu toho, té svý sexuality, takže mě hodně chodí jakože spíš tací, co to na sobě neprožili, ale je to krásný. Jsou to zase takový trošku jiný ty zážitky, spíš takový hodně léčebný v rámci těch, spíš mě tam přijde, že jim tak jakoby pomáhám, dopomáhám držet ten prostor k tomu, aby se doléčili to, co sami potřebujou. Proto říkám, už takový spíš vědomější páry chodí, ale je to krásný. Ale z mý stránky určitě taky doporučuji projít si tím, protože pro mě je důležitý, abych pochopila sama sebe, abych si sama sebe uměla navnímat a pak můžu navnímávat toho svého partnera v té oblasti a ono se to zdá, i celkově ta párová intimita, a když to tak pozoruju, tak většina lidí neumí do takové té hluboké intimity. A vlastně až pak na tom workshopu zjistí, o co se jedná. A oni se před sebou umí svléknout, umějí hromadu věcí, ale právě když tam pak vystane nějaký trauma, což je pro mě takový trošku zdvižený prst právě v tom, že já když se neprojdu tou tantrickou masáží, tak vlastně nevím pořádně, co ve mně ta masáž vyvolá. A ono v tom páru samozřejmě nic se neděje náhodou. Z nějakého důvodu to tak vždycky má být, takže to tak je, ale povětšinou se mi stává, že se na tom workshopu ukáže nějaký to bolístko, který pro mě tohle je ta hluboká intimita v tom páru. Ta zranitelnost, kdy i ten muž ukáže, že prostě je zranitelný a nemusí tam být jenom za toho bejce a tohle je pro mě rozhodný okamžik toho, kdy vlastně dochází k tomu hlubokému stmelení toho páru, kdy oni opravdu pochopí, že se neznají úplně tak dokonale, jak si mysleli. A tam dochází k takovému tomu velkému wow efektu pro ně oba. To je prostě to krásný. Takže... Ja by som tam, ak môžem, vlastne doplnila, že to, čo my týmto párom, vlastne každá z nás prináša ako lektorka, je práve to veľké spomalenie sa a v podstate až zastavenie sa do tej prítomnosti a do vnímania toho svojho partnera či partnerky a vlastne byť v tej meditácii a vtedy, keď vlastne spoznajú túto esenciu, tú základnú v tej tantre, tak potom môžu v podstate robiť čokoľvek, akýkoľvek ťah, akúkoľvek masáž, čokoľvek a vždy je to zázračné a liečivé. A pozorujem tiež u týchto pároch, aj u tohto páru, ktorý som teraz nedávno teda učila, že pre nich bolo veľmi na úvod zásadné zavnímať to spomalenie a vzdanie úcty tomu druhému. Pretože my tu masáž máme ako rituál uctievania tela a na začiatku tej masáže máme taký rituálny pozdrav, práve takéto prvé naladenie sa.
A keď si to oni zažili sami na sebe, tak boli úplne z toho taký, ako by som povedala, že rozčarovaní, že ako jednoduchá vec, až totálne, dajme tomu, primitívna, ale aký to malo úplne hlboký účinok, že ako ich to vlastne hlboko zasiahlo. Takže najskôr si to museli nejako aj sebe spracovať, že ja od svojho partnera prijímam tú veľkú pozornosť a lásku, že sa mi v podstate klania a proste, že či si to zaslúžim, nezaslúžim, či je to v poriadku, nie je v poriadku, že prečo sa mi tam klania ku nohám a je to divné a ja neviem čo. Ale vlastne po chvíľke, jak sme si to aj vysvetlili, že čo za tým je, tak to pochopili a už to brali úplne inak a potom sa celá výuka mohla niesť úplne v inom duchu. Takže toto tiež vnímam ako veľmi liečivé a veľmi čarovné, čo vlastne my prinášame aj tým párom si zvedomiť sebe tú božskosť a to, že kvázi sa môžem ja svojmu partnerovi klaňať, ale není to v úvodzovkách klanenie sa, že ja som teraz podriadená tomu svojmu partnerovi, ale práve naopak z tej pozície veľkej lásky a rešpektu sa mu klaniam, pretože si ho vážim a rešpektujem jeho ako muža, ako toho môjho Boha, dejme tomu. Takže to som chcela ešte doplniť. Děkuji. Dámy, já bych tady teďka chtěla rozebrat téma, který jsme tady rozebírali před natáčením. A bylo to by to v návaznosti i na hranice v tom páru při té masáži, což si myslím, že je taky důležitý zmínit. A právě v rámci toho, aby jeden toho druhýho netlačil do toho, co nechce, a aby ten druhý nedělal to jenom z toho nějakého hlediska, že chce vyhovět partnerovi či partnerce. Takže první téma hranic a v návaznosti na to i cyklus ženy. Protože to, když si vybereme přijít na tantrickou masáž, už ať už jenom, že jdeme sami, o to víc, když jdeme s partnerem, tak vlastně teď budu mluvit v rovině toho muže. Muž musí navnímávat i v běžném životě ženu jako cykličnou ženu. A jak je to při té masáži, při té výuce? Mají se spíš soustředit na to, aby si pohlídali ten cyklus té ženy, a nebo doporučujete třeba naopak nechat to volně a aby se i vyzkoušel to, jak ženské tělo funguje vlastně v rámci toho, když je třeba před menstruací nebo v ovulaci. Jaký jsou vaše postřehy a názory? Tak já začnu. Samozřejmě pokud žena je v období svého cyklu, kdy má bolesti, silné krvácení a cítí, že potřebuje být sama se sebou, tak nemá význam, aby přicházela ani na masáž, ani na výuku. Pokud se náhodou sama nerozhodne, že zrovna to v tu dobu chce absolvovat, což se většinou, neznám takovou ženu, nepotkala jsem takovou ženu za svých 15 let praxe. Nicméně, pokud má tu svoji menstruaci nebo ten svůj cyklus takový, že se cítí fyzicky v pohodě, že nemá bolesti, že zvládá přijímat doteky a dávat doteky a vzhledem k tomu, že my máme 3x3 hodiny, ty 3 bloky, tak vlastně ona si může říct, že a v posledním bloku se učí výuka, se vyučujou masáž intimit, tak vlastně ta žena může přijít na ty 2 první bloky klidně ve stavu menstruace, pokud se tak cítí v pohodě. Kdyby přišla i na ten 3. blok ve stavu menstruace, tak je možné, může to být velmi transformační, ale zároveň z hlediska výuky by to nebylo asi úplně praktické. A
Samozřejmě je výborné, když při té masáži ti lidé ukazují svoje autentické prožitky. Tudíž pokud je tam fáze třeba ovulace a ta žena je víc natěšená na toho muže, nebo je tam premenstruační syndrom a ta žena cítí, že je nervózní, že je vzteklá, že může se cítit hysterická nebo v nějaké panice, tak při té výuce vlastně mají prostor a dost času, aby si tyhle ty pocity vlastně spolu vykomunikovali. A možná, že tolik prostoru a času běžně v životě nemají, aby komunikovali o tom, co cítí. Jak se ten chlap cítí, když najednou tam má nějakou fúrii a on by to měl ustát a on třeba neví v běžném životě, jak to ustát, ty ženské emoční projevy. A tam my můžeme nádherně jim vysvětlit a ukázat jednoduché techniky komunikace, i mimoslovní, jak ten chlap může ustát ženské emoce. A můžeme ukázat ženě, jak může bezpečně si ty své emoce vyventilovat. Takže vlastně my tu výuku jsme schopni přizpůsobit tomu aktuálnímu emočnímu nastavení páru, který k nám přichází. No, je to tak. Asi ja Reni nemám asi čo iné dodať. Myslím, že Ksenia k tomu všetko povedala. Takže záleží to fakt len od tej žene, že či chce príjmať masáže v stave menštruácie alebo nie. A to isté bolo aj počas tej mojej poslednej výuky, kedy sme to posúvali vzhľadom na to, že žena mala menštruáciu a presne som jej povedala to isté, čo už zmienila Ksen, že ak sama nemá bolesti a cíti sa v pohode, tak hovorím, za mňa je výuka možná, ale že úplne chápem, ak sa zrovna necíti príjemne a rieši treba za nejaké bolesti, tak sme to proste radšej odložili a bolo to tak či tak super. Ja sama, keď skôr poviem, ja sama som prijímala masáže aj počas menštruácie a mne to pomohlo v zmysle, že som potrebovala kvázi vymojkať, vlastne doplniť len tie dotyky a takisto to bylo velmi čarovné. Já mám teda podobnou zkušenost právě, že určitě to je hodně široká škála těch emočních projevů, co my jako ženy umíme. A v rámci té výuky já to mám teda jako jednodenní, takže mně buď přijde žena v tomhle stavu nebo v tomhle, ale určitě doporučuji vždycky těm párům, aby se prošli, aby to hodně trénovali, aby se prostě navnímávali. A určitě, když je ta ovulace, prostě ta žena tam jede úplně v jiný energii, než když je ta menstruace a potřebuje být ta hlazená. Je to krásný. A zase je to velký skok v rámci toho stmelení, toho pára, propojení, protože vlastně kdy jindy, právě jak jste říkali, než v těchto chvílích, má ten pár na sebe nejvíc času. A už jenom když se vezmeme, že mají třeba víc dětí, jsou to hodně zaměstnaní lidé a prostě najít si, dát se třeba v každém týdnu pár hodin rande v uvozovkách a dát si tam ten prostor, naplánovat si tu masáž a opravdu se dopřát ten čas. Byť už by se tam měli jenom hladit, tak je to hodně transformační, na mýho názoru. A v rámci těch hranic byste mi k tomu pověděli, dámy, co? V rámci toho nastavení v tom páru, jak to přijímat, jak to dávat, co si tam určit? Dobře, hranice si zapamatuju, nicméně mě ještě napadlo dodat k těm emočním ženským výlevům, že ženy při milování můžou procházet silným a procházejí, pokud si to dovolí,
tak procházejí silnými emocemi. To znamená, že žena se může při milování smát, může křičet, může plakat. To všechno může být zároveň od štěstí, uvolnění, zároveň to může být od bolesti, zároveň to může být nějaké uvolněné staré trauma. Směs, komplex všemožných hlubokých a vysokých emocí. A pro muže to může být při tom milování někdy náročné. Vlastně si to nebrat osobně. Klidně i řeknu, nebát se toho. A ta výuka tantra masáže vlastně může být i výukou toho, že tam se může ta žena v bezpečném prostředí, kde je nějaký terapeut, tak ona se tam může takovým podobným způsobem jako při milování uvolnit a pak ten pár může dostat zpětnou vazbu, že se to děje proto a proto a proto a že je to v pořádku, že to není ničí selhání, že to není nic špatného. To mě ještě napadlo k tomu dodat. A v podstatě v běžném životě lidi nemají možnost takovéhle věci zažít a ještě k ním dostat zpětnou vazbu, vysvětlení, co se to dělo. A my jsme na to specialistky, my můžeme lidi provádět takovýmito zkušenostmi a zážitky. A teď, co se týká těch hranic, samozřejmě před tou výukou v páru, tak je rozhovor a nastavujeme hranice. Co ten muž očekává od masáže, kde má hranice, jak si představuje, že ten dotek bude probíhat, nebude probíhat, to samé ta žena, to samé i my jako terapeutky, taky tam vyjasníme své hranice a potom, když se už prakticky masíruje, tak tam je důležité, aby vlastně každý vždycky vyjádřil po určitém tém úseku té výuky, tak aby každý z toho páru vyjádřil své pocity, ať už příjemné či nepříjemné, aby spolu prostě otevřeně mluvili a říkali si, to se mi líbí, to se mi nelíbí, můžeš přitlačit víc, nebo naopak, tady mě to bolelo. Že podle mě při masáži vlastně to téma hranic je tam kontinuální. Že to je v rámci té výuky vlastně důležitá složka. Úplne súhlasím. A hlavne to, že ako si povedala, že počas tej výuky sme tam my, ako tie odborníčky, že už tu masáž teda vieme, poznáme a čo všetko za tým sa nachádza, tak aj to, tá samotná technika tej masáže je v podstate, to, čo ich učíme, je v podstate jednoduchá, ale s tým, že to robia v inom nastavení, že si zvedomujú, že to že čo vôbec robia, tak už aj to je pre nich veľa transformačné, to, že sa musia fakt na to teraz, na toho svojho partnera či partnerku inak pozerať, úplne premýšľať, že čo idú robiť, že to není ako pri teda milovaní, kedy je to veľakrát len také pudové, že si neuvedomujú niekedy ani, že čo robia a zrazu si to majú zvedomiť, tak to už je tiež veľmi transformačné a ako si povedala, že tá téma tých hraníc je tam fakt kontinuálne, lebo neustále s každým proste priložením ruky na to telo je, že či to robím dobre, či to nerobím dobre, či jej ublížim, či jej neublížim. Takže je to veľmi nápomocné a všetky tie poznatky a skúsenosti z tej výuky masáže môžu proste ľudia, páry využiť v bežnom živote pri akejkoľvek interakcii s druhými ľuďmi.
Takže to je, myslím, že ešte extra ďalší bonus k tomu, že síce áno, učia sa tu tantra masáž, učia sa krásnu, relaxačnú, príjemnú masáž, ale všetky tie informácie, čo okolo toho ešte dostanú, tak využijú kdekoľvek, keď sú teda vnímaví a pochopia, že o čo nám ide. Já vám děkuji. Já bych tomu dodala snad jenom to, že když se na sebe opravdu napojí tím srdcem, o což takový to hlavní gro ty výuky je, aby se dokázali propojit, tak prostě poslouchat to tělo, navnímávat ho i bez té řeči, aby vlastně pochopili, o co jde v té tantra masáži, že já vnímám to tělo, tu jeho řeč a učím se to. A umíme to opravdu všichni. A jenom potřebujeme u toho vypnout tu hlavu. A kdy jindy to dělat, než na tom svým milovaném muži, na té své milované ženě. A to naše srdce nás prostě vede. Vede ty naše ruce, vede to skrze tu energii a pokud si dovolíte tam u toho vypnout tu hlavu, tak není co zkazit, nemůžete ublížit, prostě to nejde. A to je taková velká pomůcka toho, že my všichni určitě mi dáte za pravdu, že když se jdeme něco učit, tak si přijdeme jako totální neznabozy. Ale my vlastně všechno umíme, ale jenom je potřeba to tady otevřít a nechat se vést tou naší intuicí. A ať už je to cokoliv, co se vlastně v tom životě učíme, tak když to otevřeme skrze tu naši intuici a přestaneme u toho používat tu hlavu, tak nás to vede tam, kam má. A to i u té tantra masáže, protože přesně jak jste říkali, je to o tom, že my předáme nějakou techniku, každá máme svoji jedinečnou, předáváme to naše gro, to naše know-how, ale vlastně ten pár v danou chvíli něco přijme, ale stejně při té intimní chvíli, kdy sami prožívají, zkoušejí doma, tak je potřeba se napojit na to tělo a poslouchat to jeho řeč. A tam je ten hluboký prožitek z toho, co se tam odehrává. Takže tak. No, chtěla bych se vás zeptat, máte ještě k tomu nějaké informace k té výuce? Chtěli byste ještě něco předat? Napadá vás něco? Za mňa asi nie. Myslím, že teraz sme povedali všetko to, čo bolo dôležité. O tantre ako takej vieme hovoriť celý deň, 2 aj týždeň, takže aj vďaka tebe, Reni, že vďaka tebe za to, že robíš takýto podcast a takúto nejakú sériu o tantre a zdieľaní. Takže za mňa fakt ďakujem veľmi pekne. Já taky děkuji, Marianko, kdy pak ti případní klientky mohou najdout, nějaký kontakt nám tady na sebe předej. Takže ja osobne som v Nitre, máme svoju hlavnú stránku, tak ako povedala Ksenia, že ona je zakladateľka značky Tantra Savitri, takže naša hlavná stránka je tantrasavitri.sk a hlavne na tú výuku máme zameranú stránku holistickývýcvik.com, takže tam sú aj kontakty na nás, takže ja osobne som v Nitre, a Ksenia za seba povie, ako to má ona, takže Tantra Savitri Nitra alebo Tantra Masáž Nitra, keď si dajú ľudia do vyhľadávania, tak ma určite nájdú. A teda moje meno ešte raz je Mariana Púšová a myslím, že takže takto ma určite veľmi rýchlo nájdu. Som všade na Instagrame, na Facebooku, na TikToku, všade som. I na YouTube. Ano, aj na YouTube. Já ti děkuju moc, jak jsi nádherně využila ty své emoce předmenstruační
k tomu, aby si tak pěkně moderovala a teď, jak si to završila takovým tím závěrečným slovem, tak to bylo úplně od srdce a krásné. A kde mě osobně lidi najdou? No se mnou je to tak, že já jsem zjistila, že pořád cestuji. 10-12 dnů jsem v Oslu z měsíce. 5-6 dnů jsem na Dobříši nebo prostě okolo Prahy. Jeden víkend jsem na Vysočině. A někdy mezi tím jsem ve Smolenicích na Slovensku, kde je vlastně moje základna. Takže věřím, že díky Renatce budu i v Praze. Uvidíme, co upeče, uvaří. A každopádně, pokud by někdo chtěl ode mě výuku, masáž, terapii, tak taky Tantra Savitri SK nebo Ksenie Suhaila Commerce SK. A je potřeba si dohodnout se mnou termíny, protože jsem zaneprázdněná a cestuju. Takže díky za pozornost a těším se, že se s vámi s někým třeba potkám i osobně. Mějte se hezky. Tak já vám, dámy, děkuju. Já pendluji Praha-Rychnov a teďka, jak jste tak krásně hovořili a spojili jsme se takhle celoevropsky, tak určitě do budoucna bych vás obě chtěla pozvat do Prahy a uspořádat tam nějaký workshop pro vícero párů. A věřím, že to bude krásný. A pokud přijmete pozvání, budu ráda. A bude to zase mezinárodní spolupráce. Takže já vám dneska moc děkuji za sdílení. Věřím, že jsme zase trochu objasnili a předali informace pro ty, kteří se rozhodují a byli na vážkách. Tak věřím, že tohle sdílení je zase trošku posunulo dál. Já vám přeju, ať se vám krásně daří a budu se těšit zase příště na viděnou. Tak jo, mějte se krásně. Ďakujeme, Reni. Ahoj, majte sa.